Ahoj, děti, podíváme se na stranu 6. Je nadepsána obor velkých čísel od nuly po miliardy zaokrouhlování a porovnávání čísel. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, ten se zabývá zaokrouhlováním. Tak si to pojďme připomenout. Při zaokrouhlování na určitý řád se řídíme číslicí nejbližšího nižšího řádu. Jeli tato číslice 0, 1, 2, 3, 4, zaokrouhlujeme dolů. Jeli tato číslice 5, 6, 7, 8, 9, zaokrouhlujeme nahoru. Při zaokrouhlování používáme znak, rovná se s tečkou, čteme, rovná se přibližně nebo zaokrouhlujeme, například 625 tisíc, rovná se přibližně 1 milion nebo zaokrouhlíme na 1 milion. Tak, připomenu to, jak máme zaokrouhlovat, tak se podíváme na první cvičení, přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak, prohlédneme si tabulku. Zaokrouhleno na, a teďka tady takhle postupně budeme zaokrouhlovat na desetitisíce, statisíce, miliony, desetily miliony, sta miliony a miliardy. A co budeme zaokrouhlovat? Tady jedno číslo, druhé, třetí. Tak já se pustím do toho prvního čísla. 638 milionů, 536 721. Zaokrouhleno na deseti tisíce. Kde pak máme deseti tisíce? Jednotky, desítky, stovky tisíce, deseti tisíce. Takže já mám zaokrouhlit na tento řád. A jak to bylo v té tabulce? Zajímá mě nejbližší nižší řád. A to jsou tisíce. Tady vidím šestku. Šestku zaokrouhluji nahoru. To znamená, že tento řád, na který zaokrouhluji, se mě o jednu zvětší. Takže 638 536 721 rovná se přibližně 638 500 a teďka už zaokrouhluji šestku nahoru 40 a tady už jsou samé nuly až do konce. Takže máme zaokrouhleno na 10 tisíce. Nyní budu zaokrouhlovat na 100 tisíce, takže tady ty značky si smažu, Podtrhnu si 100 tisíce, tečku si udělám u nejbližšího nižšího řádu, abych viděl, podle kterého čísla se řídím, takže to je trojka, trojku, zaokrouhluji dolů, to znamená, že se ta pětka nezmění. Na 100 000 toto číslo zaokrouhleno rovná se přibližně 638 milionů 500 000. 500 000. Tak, smažeme na miliony. Podtrhává miliony. Zajímají mě 100 tisíce, tam je pětka, takže zaokrouhli nahoru. Osmička se změní na devítku, 639 milionů. A dále za tím, za tím řádem, na kterým jsme zaokrouhlovali, už jsou samé nuly. Zaokrouhlujeme na 10 miliony. Podtrhnu si deseti miliony, zajímají mě miliony. Osmička opět nahoru, takže 640 milionů. Tak, než ty nuly napíšu. Podíváme se dál. Na 100 miliony. Takže na 100 miliony, zajímají mě deseti miliony. Trojka, Zaokrouhlujeme dolů, takže šestka se nemění. Takže rovná se přibližně 600 milionů. A ještě poslední řádek: toto číslo zaokrouhlujeme na miliardy, čili miliardy to je tento řád ještě před. Zajímají mě 100 miliony, šestka nahoru. Takže 638 536 721 rovná se přibližně 1 miliarda. Tak, společně jsme udělali jeden sloupeček. Nyní si vyberte buď 454 326 836 nebo... 989 123 212 Zaokrouhlete postupně. No a na to, to bude chvíli trvat, takže si přerušte video. No až to budete mít zaokrouhlené, tak si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Zaokrouhleno, no, skvělý. Byl tady někdo, kdo zvládnul oba dva sloupečky? Možná, že ano. Tak podívám se na řešení, nejdřív to svoje. Mám správně, tak ano, ano, ano. Tak a teďka vy, podle toho, co jste zaokrouhlovali, který sloupeček, tak si to zkontrolujte. Tady je ale jedna zajímavá věc. Číslo. 454 milionů 326 tisíc 836 zaokrouhleno na miliardy je nula. Máte to tam? Čili zaokrouhluji na miliardy, zajímají mě 100 miliony, čtyřku zaokrouhlujeme dolů, no a tady, i když je to tolikle milionů, tak zaokrouhleno na miliardy je 0 miliard. Zajímavé, ale matematicky správné. Tak máme zkontrolováno. Bezvadný, tak a teďka se podíváme dál a ještě by to chtělo trošku procvičit. Takže pozor, vyberte si zase jeden sloupeček, znova si přerušte video a postupně zaokrouhlete buď 3 519 896 nebo 373 999 555. Prosím. Máme zaokrouhleno, podíváme se na řešení a já mám takový dojem, že tady v tom sloupečku se vyskytne víc nul. Je to tak? Ano, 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 4 miliony, to je zaokrouhleno na 4 miliony tady a dál potom na 10 miliony, 100 miliony a miliardy už je to zaokrouhleno na nulu. Takže porovnejte. Svá řešení uvědomte si, jestli jste někde neudělali nějakou chybku, a pokud ano, tak v čem ta chybka byla. No a já si myslím, že tímto cvičením jsme si dostatečně procvičili zaokrouhlování čísel do jedné miliardy, a pokud ještě ne, no tak není nic lehčího, než si vymyslet nějaké takovéhle číslo a pomalu ho zaokrouhlovat na všechny řády až do jedné miliardy.